Matěj Havla, zlatý hrdina, tak vaše letošní cesta je završená zlatou tečkou, tak jaké bude hodnocení dnešního zápasu? No tak super první třetina, super vstup a hrozná druhá třetina, tam jsme pustili Vítkovice do hry, ale zvládli jsme to potom, prostě to je jediné, co se počítá a myslím si, že si toho budeme o to víc vážit, prostě na konci týmový výkon už. Třetí třetina prodloužení těžký, myslím si, ta sezóna byla docela dlouhá, bylo tam mistrovství, tak už jsme docela tahali, ale a zvládli jsme to a o to vlastně cennější to je. Dobrý začátek, vedení o dva góly, poté Vítkovice dokázali otočit, tak čím si to vysvětlujete? Nejspíš to vysvětluju naším polovením, no. Myslím si, že nikdo, jako žádný tým nic nezměnil, kromě toho, že my jsme prostě k tomu nepřistoupili zodpovědně k té druhé třetině. Mysleli jsme si, že s tím vedením máme asi zápas pod kontrolou, ale pod kontrolou nebylo, nešlo to samo, ale do třetí třetiny už jsme zase nastoupili a tam už rozhodovali detaily. Pro vás dneska dva góly, rozhodl jste prodloužení, pro vás jakožto odchovance Tatranu asi velké zralosti učinění. Zralosti učinění určitě a hlavně za celý tým jsem rád, že jsme napravili ten loňskou prohru a vrátili Tatran na florbalový trůn v České republice. Skvělá atmosféra, překonaný historický rekord návštěvnosti, tak jak jste si užil atmosféru? Užil jsem si ji naplno, myslím si, že náš kotel docela ovládal, byli to super organizovaný, kluci to měli skvěle zmáknutý, hrozně jim děkujeme a vlastně hnali nás dopředu celou dobu, myslím, že jsme si to všichni tady v hale užili. Tak jaké budou oslavy teď? Oslavy budou divoký asi, uvidíme, snad se nic nestane, ale věřím, že si to všichni společně užijeme.